To bude pak vyrovnáno. Minutu a 4 vteřiny před koncem třetí třetiny. Zlín vyrovnává na 3-3. Šlahač zůstává na kotouči. A pozor, tohle byla nepříjemná střela, je to gól! Čas 4:36 a Berani se v Kolíně ujímají vedení. Jakub Šlahač míjí branku, teď ještě tam mohl dodážet. Prázdná brána. Verdájevil je v prodloužení, si získává po sebe Zlín, ten klub se nedostal z obraného pásu. A teď tady posílá Vínovery a pozor, další chyba, je to další gól!